Maskovaní kriminalisté vnikají do domu, musí jednat velmi rychle. Uvnitř je muž, který podle nich vyrábí drogy ve velkém. Nesmí dostat ani vteřinu, aby neměl šanci zlikvidovat důkazy. Tady už vidíte, kolik pervitinu měl u sebe. Půl kila bílého prášku, za který mohl inkasovat až tři čtvrtě milionu korun. Na severu Čech patřil údajně k nejlepším vařičům pervitinu. Za den dokázal vyprodukovat až tři čtvrtě kila panelovém domě v Liberci měl doslova laboratoř. Sám také drogy prodával. Kriminalisté u něj našli desítky tisíc v hotovosti i spoustu kradených věcí. Teď už je ve vazební věznici a pokud ho soud uzná vinným, na svobodu se podívá možná až za deset let.